Dobrý večer. Já jsem byl nedávno nakupovat a teď jsem procházel kolem těch regálů a najednou jsem šel kolem regálu, kterýho si vždycky má žena, hrozně dlouho zastavuje a stojí tam nehybně. Je to vlastně regál, kde jsou barvy na vlasy. Vždycky si říkám, že tam asi stojí, že čerpá nějakou energii, tak jsem to zkusil taky, zastavil jsem se tam. No a teď jsem čekal, až přijde ta energie a zjistil jsem, že od doby, co jsem byl malý a učili mě ve škole barvy, tak přibylo spousta nových barev. Já znám černou, červenou, zelenou a asi ještě dvě. A teď jsem zjistil, že existuje barva hořká čokoláda, rozkvetlá pistácie, mahagon, spoustu dalších. No tak jsem koupil 5 rohlíků, šel jsem domů a teď jsem doma seděl u televize, koukal jsem na fotbal, samozřejmě, že sám, a přemýšlel jsem, jak bych z toho mohl udělat scénku. A uvědomil jsem si, že to je ten důvod, proč muži a ženy společně nekoukají na televizi, protože řeč žen je diametrálně odlišná od normální řeči, tedy řeči mužů. Proto vlastně ženy nekoukají na fotbal, protože ten je mluven řečí mužů. A muži nekoukají na romantické filmy, protože v těch filmech plácají kraviny, samozřejmě. A tak jsem si řekl, že bych mohl zkusit fotbal komentovat řečí žen a pak bych mohl romantický film okomentovat řečí mužů. Začneme ženami, ty mají přednost, to taky teď říkali v nějakým přiblblým filmu. Takže, vážené příznivkyně nekonečného seriálu Ligy mistrů. Dnes se můžeme těšit na opravdu dva fantastické velkokluby, které se již rozcvičují na hřišti, které svojí barvou připomíná rozkvetlou pistáci. Na jedné straně tady máme muže z města módy, AC Milán. A na straně druhé, neméně krásné muže z města lásky, Paris Saint-Germain. Pánové z Milánu si dneska nic nezadají se svým městem, protože na sobě mají krásně střižené drezy v barvě hořké čokolády. No a na druhé straně pánové z města lásky mají na sobě krásné tmavě rudé drezy Bordeaux a k tomu fantasticky střižené trenýrky v barvě oceánu. A zápas právě zahájil rozhodčí hvizdem na píšťalku, kterou pro dnešní den speciálně zapůjčil lamač divčích srdcí George Clooney. Na něhož kamera zrovna zabírá detail dámy, mě se podlamují kolena. Umíče je hráč, jehož jméno mě nezajímá, ale... Ale určitě jste si všichni všimli jeho fantastického sestřihu stylu outfit. A dámy, tady se asi shodneme, ten jeho zadek, ten je k nakousnutí. Tak co dámy, koukali byste na takový fotbal? My ne. My bysme na to nekoukali. Tak, teď se pojďme podívat na romantický film, jak by měly vypadat dialogy, pokud bysme my muži vůbec na to chtěli koukat. Jsou dvě dívky, samozřejmě největší kámošky. A s jednou z nich se rozešel kluk, tak jí budem říkat třeba romantička a ta druhá bude pohodářka. Romantička přijde domů, ne, pohodářka přijde domů a říká, představ si, byla jsem na inlinech, potkala jsem fakt hustýho kluka. Kdyby jsme tam byli sami, vlítnu na něj okamžitě. A romantička na to říká, a říkáš mi to proč, tyva? Před měsícem se mnou rozešel kluk a zrovna dneska bych si fakt dala nějakou dobrou kládu. A pohodářka říká, proto ti to říkám, večer s ním mám schůzku a má kámoše, ten přijde taky, tak pojď taky. Ta romantička říká, to je bomba, máme čas, pojď půjdem do krámu a vybereme nějaký rajcovní prádlo, jo?
A pohodářka říká, jasně, a když žádný nevyberem, půjdem na ostro a budem ostrý. Tak jdou, jo. Kdyby to bylo podle vás, tak teďkon začne nějaká uslintaná romantická hudba, holky si tam zkoušejí v oblečení, smějou se u toho. Nás nezajímá. Nás zajímá, v čem přijdete a jak rychle to sundáme. Takže střih vyhazujem, rovnou se koukneme na pány. Jsou to největší kámoši, ale fakt spolu nebydlej. Ne. Takže se setkají třeba v hospodě, jo. A pohoda říká, hele, dneska jsem na bruslích, kolem mě kost, jdu do ní, pivo, pokecali jsme, fakt jí mám slušně rozdělanou. A romantik říká, a říkáš mi to proč, chceš jít do trojky, nebo o co jde? A pohoda říká, no, v tom nevidím problém, to je jasný, ne? Jsme přece kámoši! Pánové, koukali byste? Chápu, že už to s tou romantikou nemá tolik společného. Asi stejně jako ten fotbal, takže pokud se mnou budete souhlasit, nechme si každej to svý. Děkuji.